Takže čau lidi, zdraví vás Cedlečko a jsme tu u dalšího dílu naší série. A jak vidíte, tak se mi dali zase tyhle věci. Ten Dogi chrám a Command Handle, ale to vůbec nevadí, protože já to stejně moc používat nebudu, protože ani nevím, čemu to je, jako tady to, jo. To se viděli sami, ale teď to tady vyhodíme. Nevím, jestli furt budu lagy, už jsem to minule upravovával docela dlouho. Zdá se, že budou, takže si jenom kouknu se do nastavení, takže tajný. Ale dobrý. Když se vám to nelaguje, takže to bude taková pohodička, nebudeme moc jako asi tak daleko vidět, ale to vůbec nevadí. V plánu mám, že se budeme kouknout do tamtý pevnosti, kterou jsem objevil, ale nejdřív si něco nakutáme. Zřejmě. Dobře, tak. Tady to nic, to zase určitě Segra. Jo, Segra. Dobrý, takhle a teď by měl jo, takže si zapnu příšery, protože bez příšery by to nebyla sranda. Nejdřív si nakutám nějaký ten kámen, aby jsme vůbec měli nějakou výbavu. Potom se tam vydáme. Asi nebudeme líst nahoru, protože je to dost vysoko. A prostě jako nechce se mi tam líst bez pořádné výbavy. Tak teď vám děkuju za všechny komentáře, za komentáře, lajky, nevím, jestli jsem nějaký měl, odběry a prostě všechno se dobrý, že se na mě koukáte. Jsem rád, že se na mě vůbec někdo kouká, jako, takže no a teď se nakudáme tady nějaký ten kámen. Sice moc to vypadá, jako bych si měl to úplně. A bum. Sem. Když bych měl natáčet 3 minuty nebo 4, ne, jiný, ale možná méně. Tak jedno, takže stačí nám za těch 15. Děláme si nějakou tu výbavičku. Minule, jak jsem natáčel, jak po mně šel ten order, tak mi zničil kousek střechy. Nemůžu za to. To upravíme. Teď nás to nezajímá. Dobrý, máme pec. Teď si uděláme krumpáč, kabel. Meč, ale taká nám stačí taky dřevěná, jdeme si to do česty, radši se vysvětlím, jak to dopadlo jako minule, to bylo šílený, hned na začátku videa. Dobře, takhle, tady to zničím a dopadlo pes. Nemyslíte si, že budeme dělat takhle jenom tady to a potom budeme se stěhovat, jako to je jasný, ale teď pro začátek nebudu rozestavovat žádný obrovský hrad, protože nevím, prostě se mi do toho nechce, ani nejsem si jistý, že bychom měli nějaký hrad vůbec. Stejně by to vypadalo prostě, nechci říkat hnusně, ale ošklivě. Nejsem takový dobrý stavitel. No a teď se jdeme kouknout teda tam, co jsem našel, když jsem prakticky nenatáčel, protože mi to nenatáčelo. No a mně se to teda líbí, jednou bychom se tam mohli vydat, a to jako určitě, to se tam vydáme, ale prostě to uvidíte sami, až jak to vypadá. Ale teď to určitě nebude, protože nevím, co tam bude za spawnery, nevím, co tam bude, jestli tam budou česty, jestli to má tak trochu. Ale celou to být bude, mohli bychom se tam jít pohnout třeba někdy
bez věcí, jenom jsme si vzali bloky, aby jsme se tam dostali. Třeba tu dej tady to bíle. Nechce se mi po vodě. Neumím dát po vodě, tak nebudu. A mluvám se za tyto, teda doufám, že to nebude na video takový jako, že se mi to, jak se mi to seká tady, tak ono asi, jak se to načítá pomalu, ještě čánky, tak už byste to měli vidět na minimace, co to tam je. Ze začátku jsem vlastně vůbec nic nemohl najít. Koukal jsem na CV, toho CV, ale nevím, jestli to teď uvidíte, protože vidím jenom krátko, no. Takže takhle. A já zkusím to přenést, tak abyste to viděli. Takhle. Ona se, až se tam načte, tak to možná uvidíte, nebo to spíš neuvidíte teď. Ne, to jsem nechtěla, Když si nechám zapít, tady to. Takhle. Ne. Necháme to tady. Nemám tolik tak dobrý počítač, aby to prostě měl normálně náklad, nebo tak prostě jako. Takže jablíčko a sedm, no to jablíčko to zrovna nezalo, když jsme někde nepřišli. Nebo ne. Tady to nevím, jestli jsem vám ukázal, k čemu to je, ale padají jsou takovéhle věci. Když tady to zelený, to jsem myslím, že říkal, máte 8, tak se udělat taky poloviční emerald, z kterého když máte 8, tak se uděláte normální emerald. No to převodí, že jsme ve 43 by jsme skončili, to je. Ubíhá to strašně rychle, nevím proč, ale ubíhá to strašně rychle. Já jsem něco koupil tady. Tak. Bude to docela fail, když, můžeme možná natáčet do 44, ale to bylo přece ne, ale zabijem. Je docela štěstí, ale v reálu jsou lepší. Jo, mám vajíčka. Který spadly vody. Vidím to. Možná si zkusíme vyhloubit nějakou dírku a do ní si dát hra. To mě strašně štve. Tohle to možná bude lepší. Ještě zkusím tady to přinese. Je to ještě lepší. Omlouvám si, že nevidíme třeba jako už teď nikam dál, ale už jsem říkal, že nemám tak dobrý počítač. Omlouvám se za to a do příštího dílu nějak vylepším, aby se to tolik nelegovalo, protože i mě to štve. Takže za chvíli budeme končit, takže já si dojdu domů. Tam to ukončíme, když tak se omlouvám, kdyby to bylo strašně krát, protože jsem se koukal. Začal jsem natáčet ve 33. Za chvíli bude 44, dobíhá to strašně, ale strašně rychle. Takže vyjdeme domů a prostě to asi ukončím a v příštím díle se vydáme do tam té mužky. Nebo nevím, jestli najdeš ještě domů, protože můžu si to dát. Tak, jdeme směrem. No takže uběhlo to rychle, chtěl bych natáčet půlhodinový videa, ale bohužel zatím asi nemůžu, takže tohle pro dnešek stačilo, příště ukážu snad víc, ale teď čau.